Dobrý den, u další naší online hodiny matematiky. Stále se věnujeme celým číslům a když se podíváte za mě, tak vidíte, že dnes to bude věnováno porovnávání celých čísel. Tak se podíváme, co má pan učitel pro nás nachystáno za příklad. Tak, pan učitel napsal na tabuli dvě čísla. Minus 5 a minus 8 a ptá se nás, které z těch dvou čísel je větší. Tak, než mu odpovíme, tak zkusíme se podívat, jak se určí, které z těch čísel je větší a pak mu dáme správný výsledek. Tak, začneme takovýmto příkladem. Určitě jste už někdy viděli mapu předpovědi počasí a takovou podobnou, jak máme teď před sebou. A my tady máme teď otázku, máme určit, kde bude nejchladněji a kde nejtepleji. Tak myslím si, že všichni z vás určí, že nejtepleji bude opravdu tady v tom Moravskoslezském kraji a nejchladněji bude na Šumavě v jeho českém kraji. Tak jak jste na to přišli? No, ve skutečnosti vy jste porovnali tady ta čísla, vy jste porovnali teploty, a pokud se pořádně podíváte, tak se jedná o celá čísla. Takže vy umíte porovnávat celá čísla v podobě teplot. No a teď jenom to přesuneme do matematiky a porovnáme, nebo naučíme se porovnávat všechna celá čísla. Tak začneme tím, co už známe, porovnávání přirozených čísel. My víme, že číslo, čím bude na číselné ose více vpravo, tím bude větší, čím bude více vlevo, tím bude menší. Takže čísla vlevo jsou vždy menší než čísla vpravo. Pokud bychom tedy znázornili si zde dvě čísla, číslo minus 4 a číslo 2, tak to číslo vlevo je menší, takže minus 4 bude menší než 2. To je za předpokladu, že použijeme číselnou osu. Pokud bychom nepoužili číselnou osu, tak máme druhou možnost, jak to určit, a sice pomocí absolutní hodnoty, kterou jsme si zavedli v předchozích hodinách. Takže máme zde dvě čísla, minus 5 a minus 1. Obrazy máme znázorněny zde na číselné ose a ptáme se, které z nich je větší. Tak samozřejmě můžeme použít to, co jsme si řekli tady v té první části, číslo, které více vpravo je větší, takže číslo minus 1 bude větší než minus 5. Ale vyzkoušíme i tu druhou variantu pomocí absolutních hodnot. Takže vypočítáme si absolutní hodnotu z čísla minus 5 je 5. Absolutní hodnota z minus 1 je 1. Menší absolutní hodnota je 1. Máme zde napsáno, číslo, které má menší absolutní hodnotu, je větší. To znamená, číslo minus 1 je větší než minus 5. Tak odpovídá tomu i to, co jsme říkali před chvílí. Číslo, které více vpravo, je větší. Tak procvičíme si to na pár příkladech. Tak pokud máme takto dvě čísla, která jsou přirozená, víme, že to, které více vpravo, je větší. Takže pokud si znázorníme číslo 2 na číselné ose a číslo 4. Číslo 4 je více vpravo, je větší. Pokud budeme mít jedno kladné, 5 a jedno záporné, minus 2, tak opět můžeme postupovat pomocí číselné osy. Znázorníme si číslo minus 2, znázorníme si číslo 5, to, které více vpravo, je větší. Tak, pokud budeme mít dvě záporná čísla, můžeme opět využít číselné osy. Znázorníme si číslo minus 4, číslo minus 1 a víme, že to číslo, které více vpravo, je větší, takže číslo minus 1 bude větší než minus 4. Tak, ale vyzkoušíme teď i tu variantu s tou absolutní hodnotou, protože vždy ta čísla nebudeme znázorňovat na číselné ose. Takže absolutní hodnota z minus 4 jsou 4, absolutní hodnota z minus 1 je 1, 1 je méně než, je menší než 4, znamená menší absolutní hodnota u čísla minus 1, a tím pádem to číslo je větší. Takže je to tak, jak jsme říkali, je víc vpravo, tím pádem je větší. Minus 2 a minus 5.
Tak já přeskočím už tu možnost té číselné osy, takže spočítáme si absolutní hodnotu z minus 2 jsou 2, absolutní hodnota z minus 5 je 5, menší absolutní hodnota jsou 2, takže číslo minus 2 bude větší. Tak ještě jeden příklad, 0 a minus 3, opět obrázek sice zobrazím, ale nebudu se mu věnovat. Budeme si věnovat jenom absolutním hodnotám, takže absolutní hodnota z čísla 0 je 0, absolutní hodnota z čísla minus 3 jsou 3, menší absolutní hodnota je 0, tím pádem to číslo je větší, 0 je větší než minus 3. Můžeme si to pouze ověřit na číselné ose, 0 je více, vpravo je větší. Tak, můžeme shrnout, takže na číselné ose vždy číslo vlevo je menší a číslo vpravo je větší. Z toho taktéž plyne, že čísla kladná budou vždy větší než čísla záporná. To je tady ta první situace. No a pokud nebudeme používat číselnou osu, tak použijeme absolutní hodnoty čísel. To číslo, které má menší absolutní hodnotu, je větší. Takže pokud mám čísla minus 4 a minus 2, tak absolutní hodnota z čísla minus 4 jsou 4, absolutní hodnota z čísla minus 2 jsou 2, 2 je menší absolutní hodnota, tím pádem číslo minus 2 je větší než číslo minus 4. Tak, no a můžeme odpovědět panu učiteli, tak které číslo je větší z čísel minus 5 a minus 8. Tak buď to si představíme v hlavě číselnou osu, anebo si spočítáme absolutní hodnoty. Takže absolutní hodnota z čísla minus 5 je 5, z minus 8 je 8. 5 je menší než 8, absolutní hodnota, takže toto číslo je větší. Tak, máme to správně. Tak, já se s vámi rozloučím. Připomenu pouze, že na této adrese, kterou teď zvýrazním, naleznete další videa, která jsou věnována matematice a najdete zde i videa do fyziky. To je vše. Víme, jak porovnávat celá čísla a další hodiny se těším na shledanou.